Přátelé, diváci, já vás, oho, vítám vás na vánočním speciálu. Je nás tady jenom pár, za to některý už znáte, někteří jsou nováčkové s náma a já vás vítám, hlavně vám chci popřát šťastný a veselý, což asi i tyhle kluci, co tady se mnou jsou. Tak jo, hoši, představovat jednotlivě asi nebudu, kdo máte headset, tak pozdravte. Ahoj, vítám vás. Monster, Karislou, Ondra, Cecátko, Kubula a já. Přátelé, máme tu Rok se s rokem sešel, máme 23. prosince a až do 26. zde bude sníh nadělený, takže doufám, že si to pořádně užijete. Zároveň těm aktivním jedincům, kteří se přihlásí každý den 23. až do 20. 6. a pak případně možná i nějaký silvestrovský speciál, ale to ještě není oznámeno, jestli na PS3 bude, tak každý den si můžou vyzvednout tu vánočního stromečku a nějaké to překvapení. Ne teda tohodle z toho velkýho, kterýho zrovna jsme na Legion Square, ale u toho svýho, který máte v apartmánu. Takže, co je tady unikát a speciál, dostanete nějaký rakety, dostanete sněhový koule, který si levou šipkou pozbíráte, s ním se můžete koulovat s kamarádama, kamarádkama. A je tady docela prdel, jsou tady i nějaký sezónní obleky Santa Clause a masky speciální a nějaký oblečení, takže neváhejte a určitě přijďte na PlayStation 3 kouknout se na sníh. Ej, přátelé, ještě se spolu mrkneme na nějaké speciální masky festiv, který tady jsou, takže máme tady Latino Elfa, Black Elfa, White Elfa, tenhle je nejlepší prostě, tenhle je ze mě úplně prostě bestový, jo. Perníček, jo. Stocking, ponožka, unikát, tak rychle si to projedeme, nebudu to tady říkat, co kde je, takže to jenom byste věděli, co tam přibylo tímto novým updatem. Tak, přátelé, a ještě tu máme u našich klobouků také nějaké speciální festive heads. Takže takhle to vypadá. Ohoho, nice, jako všechny vlastním, nevím, jestli to je z minula, nebo jak už to je dlouho. Jako podle mě nejlepší sobí rohy, anebo elfí čepice i s ušima, jo. Taky takový unikátky. Hi there, přátelé, pojďme se ještě podívat, co nám nadělil update vánoční na PS3 do oblečení festive, tak ho máme, tady je auto festive, takže máme tam takovýhle krásný nádhery, nějaký svetříky většinou, tak dál, takže to je z oblečení všechno. Vážení přátelé, co ode mě ještě očekávat? Já vám chci tímhle s tím videem hlavně informovat a gratulovat, že jste se mnou vydrželi až do teďka, to, že to fakt lehký nebylo. Když bude čas, tak mám pro vás ještě z července připravený speciální videa, který je o úpravě auta na drifty zároveň. Asi 9hodinový video, který musím pro vás nějak sestříhat. Tak není to ono, musím říct, že driftuje se mě líp normálně na betonu než na sněhu. Koukneme se, kluci, my tady necháme koulovat po sobě. Uvidíte ještě speciální drift, díl jak upravit auto na drifta, jak prostě si s tím pohrát, aby to opravdu bylo lepší, aby bylo líp snížený, než dokážete snížit, jak ho správně vytunit. Takže to si ještě řekneme. A očekávejte brutální nálož, je to zhruba 4. měsíc, kdy jsem tady s jednou superpartou asi 16 lidí, většinou s headsetama, dokonce i jedna ženská ta mezi náma byla. V tom videu se podíváme na partu superových lidiček, většinou všichni mají headsety, dokonce, pánové, je tam mezi náma jedna ženská. A fakt velká prdel při hraní, hodně jsme přitom chlastali, kouřili, hulili a hodně se tam u nás toho dozvíte. Zároveň na tohle se teda můžete hodně těšit, to bude udělaný na díly, to zabírá docela dost času.
No a samozřejmě budu vycházet na HK Riderovi i nový hry. Pořídil jsem teďka k Vánocům nějakýho Rasta, nějakýho Foresta. Strandeep nabral teďka v obrátky v aktualizicích, takže na to se můžete těšit. Ale nezapomeňte na GTAčko, že přece jenom to je to, co mě odpíchlo tam, kde teďka jsem. Takže všem vám díky, všem vám super a fakt moc díky. Když vyjde čas, tak se s DJem Birkin, který je na jiný station, tak se domluvíme i na nějakým zimním tuningu. Tak jo, takže přátelé, to je asi takhle k tomu všechno. My si ještě tady možná teďka projedeme autama, koukneme se, co ten sníh s tím umí udělat za bordel. Tak co, dáme si tady hoši do kola? Jedem, pojďte. Možná víte, že tohle je moje oblíbený auto, je to taková čtyřkola, má dokonce dvě turba, když se jí zvedná kapota, je to starý křáp, ale krásně jezdí, krásně vypadá, takže proto jsem si ho na vás připravil. Má speciální tuning, vepředu vidíte chladič pod pravým světlem, já jsem to přejel, soráč. Tak jo, hoši, chcete něco do éteru poslat známým kamarádům? Mluvte. Kamarádům, ne? A, abych nezapomněl, máme tady Monstra, určitě se podívejte na jeho kanál, najdete ho v popisku videa. Rita s náma tady dneska není, Rita přišel na PS4, takže s ním se ještě uvidíme párkrát možná na nějakým videu z počítače. Tak hoši, řekněte, co si přejete k Ježíšku. Novýho kompa, abych to novýho kompika, no jasně. A takže jestli můžu dát nějakou radu, tak jezdí to líp, když mačkáte normálně ručku na sněhu, než když používáte R1, jo? Teďka schválně použiju R1 do zatáčky. Je to takový utahaný, je to utahaný a tady do tý použijeme ručku, jo? Ne, přijde takový svěžejší. A když použijeme ručku i podřazení R1, co to udělá? Jo, není špatné. Hej Ondro, jedu za tebou, tak mě veď. Oh yeah, už nám tady lítají rachejtle. Jo přátelé, jestli to bude tak, jak to bývalo, tak by vám mělo přibýt ještě na Silvestra nějaké ty rachejtle, nějaké ty fontány, nějaké ty bouchací fontány. Už to jde koupit? Jo, můžeš to koupit, ale to toho dám. Takže v Ammunitionu se to dá zakoupit. A tak jo, přátelé, ještě se rychle spolu podíváme do Ammunitionu. Jedeme se mrknout do Ammunitionu, určitě nám tam nic nepřibylo. A ještě jsem zapomněl říct, že je to snad půl roku, co jsem GTAčko nezap. Za což se docela stydím, ale musím říct, že stahovaly se aktualizace 1.27, asi 77 mega měla. Takže jestli to bylo tím sněhem, nevím, tak kámo, co tady máš novýho? Nehajluj mě tady. Tak jediný, co nám tady přibylo, tak jsou teda rachejtlé. Ale fontánky člověče tady ještě nemáme, Monstre. Co já vím, tak fontánky mě právě byly přidávaný až při Silvestru a pod vánočním stromečkem jsem je našel do inventáře. Je to možná ta jedna věc, která je jako odměna, když se přihlásíte od 23. až do 26. Oj, tady něco buchlo. Takže takhle to nějak krásně vypadá. Super, voši. Tak jo,
Takže já se s váma diváci loučím, díky za všechny lajky, za všechny odběry, který mě za rok 2016 jste přidali. Jsem rád, co nás ještě čeká v roce 2017 a to, že toho nebude málo. Bohužel čekávejte, že větší zaměření bude na ten počítač a sem tam nějaká speciálka z PSK. Takže já vám díky, mějte krásný nový rok štědrýho Ježíška a mějte se překrásně, přátelé. Aloha! Oh. Yes. A ty jo, Karislové, to musí štípat, co? Takhle. Ledovkou, vole, na záda. O, tak to byl headshot jak svině. Já jen došel sníh, ty vole. Sbírej, debilec, tady se šlapuje. Sbírej. Oh. Monster to nevydržel, vole. Tak jo, hoši, já mizím, mějte se krásně a díky.